Čína, všude vánoční světýlka. Made in China, na každém rohu vánoční krabice, pyžama, ponožky na léto, krokáče, pro holky kosmetika a tangáče, pro kluky zase trencla a sprcháče. Máslo opět zdražilo, za Andreje to samozřejmě nebylo. Nevadí, cukroví koupíme v Polsku a na štědrovečerní večeři si dáme suchou housku. Máma šílí v kuchyni, že v obchodech kořecí maso na řízky zase zdražili. Táta sedí v trenkách přesle s lahváčem a čte si noviny, kde píšou, že dávají dotace na zateplení a komíny. Babička vzpomíná na uhelné prázdniny a její první Vánoce, kdy dostala své první galoše. A děda ten jako každý rok nic nevnímá a báječný koňak si užívá. V televizi dávají pelíšky, brácha louská vlašské oříšky a máma peče vanilkové rohlíčky, protože tento rok nebudou peníze na řízky. Ségra meje nádobí, ať má kapesné na obchody. V rádiu říkají, že energie opět zdražily, ale nám to nevadí. Minulou zimu jsme na doporučení Markéty vzít si 2 svetry, na sebe přežili. Za okny začíná padat sníh, voda nová a polovina národa už jezdí na saních. A v Praze sněhovou kalamitu začínají mít, protože se posypové vozy nestačily připravit, jelikož meteorologové zapomněli v televizi oznámit, že zima se má každým okamžikem dostavit. Vajca zase zdražujou, za byt 3+1 je lidi vyměňujou a z televize 3. světovou válkou vyhrožujou. Nám to ale nevadí, hlavní je, že máme se rádi, všechno ostatní je zbytečné, hlavně ať se ve zdraví u vánočního stolu sejdeme všichni společně. Amen!